Původně učitelka mateřské školy Petra Plemlová se poté, co zůstala jako samoživitelka se svými 4 dětmi, pustila do podnikání. Během 3 let ze své společnosti vybudovala oděvní firmu s 50milionovým obratem. Já jsem začala podnikat prakticky před 5 lety, ale v té době to jako úplně ještě nebylo podnikání. To bylo u nás doma v obýváku, kdy jsem si říkala, a tak proč si nekoupit třeba větší množství látek, bude to levnější, zbytek přeprodám na Fléru nebo někde na Mimi bazárku. A v podstatě to bylo takový oddech od dětí, abych pořád nebyla jenom maminka doma s dětmi. A tak nějak postupně to rostlo, až se vlastně z takové té domácí radosti stala potřeba, kdy jsem zůstala se 4 dětmi sama. Byla jsem prakticky nezaměstnatelná. Takže jsem si říkala, tak a teď Pétě musíš do toho šlápnout a vybudovat firmu, která vás bude všechny živit. Před 3 lety se přestěhovala do Tábora, založila společnost Unuo Design a najala si první zaměstnance. Dnes jich má 50. Naše firma vyrábí dětské oblečení, to je e-shop unuo.cz a tam vyrábíme rostoucí látkové pleny, rostoucí kalhoty pro děti sovčelové a je to vlastně oblečení, které má to dítě provést už od těch prvních krůčků, od těch plíneček až po mateřskou školku. Kromě toho její společnost vozí látky z celého světa a mnohé z nich vznikají přímo na objednávku a podle návrhu její majitelky. Všechny mají certifikát pro děti do 3 let, že jsou absolutně bezpečné, v tom jsme špička tady v Evropě. No a do třetice, aby expedientky mohly rychleji vychystávat objednávky, vyvinula společnost vlastní digitální aplikaci. Jmenuje se piki.cz, byla vybudovaná pro e-shopy, aby mohly svoji expedici dělat rychleji a automaticky. Aktuálně chystají expedientky 8 objednávek naraz. Petra Plemlová získala v ocenění českých podnikatelek cenu za digitální transformaci pod patronací Microsoft a cenu za výjimečný růst firmy pod patronací Mastercard.